Ahoj lidi, tady Skera 8 a Skera 88. Ahoj a vítám vás u dalšího bombera. Ne, dělám si srandu. Další hry Egg Wars. Třetí video. Ano. A pojďte na Graveyard 3. No prčí, já jsem čekal se dohodit, to se hraje. Je to v pořadí. Tak, Team Purple. Purple. Já jsem tam. Tak jdeme skákat ten parkour. Překážej mi. Jsem tam. A jdu pokračovat dál. Ty mám klouže klávesnice, jsem si čistě druhou. Tak jo, video vychází pravidelně každý 3 dny. Teď jsem úplně daleko. Teďka to bylo, no pravidelně každý 3 dny, teďka to bylo asi tak 50. Jsi plamíš? Už. Já už to dokončuju, já už jsem skoro nahoře. Ty se plamíš, no. Ne, já jsem byl u druhý Honzolku, kde jsem byl. Ty by mě zase nefaká míš? Už zase ne. Už jo? Předtím já, který teď jsem spadl. Mám problém s Míšou. Sorry, já nevím. Já už je to pohled. Pořád ti ukážu, kde jsem byl, jo? Někde v zadku, to je jasné. Ne, tady. Nevím. U tohohle stromu. A to už je konec, já jsem spadl. Jinak všimněte si, že mám nový skin. Víme, ale jste starý. Mám. Budeme spěchat na střed? A ne. Ty jo, já budu vzadu. Jo, já budu vepředu. Nejdřív dám to, iron. No, ty si můžeš nazbíjet, tady já jsem nazbíjen to. Kolik je třeba nás provoznění? Podíváš se tam plus? My myslím 10. OK, tak už můžeš jít. Tak. Budeme se snažit tu hru vyhrát a uvidíme, možná chceme natočit i Ani, že? No, tak to natoč, já ti budu fandit. Natočit? Natoč to, no. Já? No ty? Jsi tu hlavní kameraman. Já jsem kameraman a nemám kameru. Ne, to napáčíš to znovu. Chceš nějaký bloky? Já mám teďka 20 ironu. Aby řekl pravdu, jak chci hovínko. Nebo víš co, já chci pár stakudia. Jako na středu ještě nikdo nestaví, jo? Ne, vůbec ne. Tam vidím typka, který už je na středu. Jo, tak já nevím, že já jsem to ze zadní části ostrova. Jo, tak to sorry. Okay. Tak ty zabezpečíš postel, je ti to jasný? Postel? No tak Otazník? Pardon, vajíčko. Ano. Každý se někdy zmýlí. My jsme to upgradeovali ve stejnou dobu, ne asi. Možná jo, možná ne. Nikdy nevíš. Chceš taky? Možná bychom ještě natočit hide and seek, to je jaký docela dobrá. Tak to natoč. No, paráda. Ještě asi tak 20 bloků. Tak mluv na něco. Menší výpadek, ale prosím, to znáte to, no. Pojišťovna nezaplatí nic. O, děkuji za mrkve. Mluv něco. Halo. Opět tak tohle je menší výpadek, jak to tak vypadá.
Jste tady ještě, vy jste někde na tom došli, tady teda pochta ještě, jo? Jsem zpět? Myslím, že to vypadlo. Mám 7 dia zatím. 8 dia. Já musím zjistit okna, které jsou. Když teda někdo je nic mají, jo? Ne, třeba někdo jde. Běžte někam jinam. Mám na vás náladu. Devíti diamantama. Že se nestydím. No? Tady je holky ticho, jak slyšíte. Protože výpadky. Já to chvilku pouznu a pak zavolám. A pak to vezmu zpátky, zatím zavolám. Jedna teď. Tak jsme zpět. Výpadek u Erdy. Erdo? Ano, jsem tu. Dobrý. Tak uhni už jako z toho ironu. 3:20. Tady máš. A kup si něco na sebe. No tak ti vážně děkuju, říkal jsem 20. Tak já jdu zase rychlý atak. Oni nás učí červení. Co? Červení na nás jdou útok. Kudy to? Jsou u nás? Nejsou. No. Oni na nás nebo ty na ně? Oni na nás tam stavili most a jsem pak zabil. Citroně mátí rukou, dobrý dík. Máme další goldy. Tak sbírej. Vydám. Kdo je vedle? Oni na nás... My? Kdo je vedle ještě teďka? Podívám se. No zelení. Ty se taky vyplí. Nech se to líma? Tak lima. Tak na tom, jestli to jsou green nebo lima. Protože greenky vyplí. Lima. Ne, to jsou green. Jsou green. Je to budu počkovat. A ještě tam, jo? Děkuji. Halo. A tady jsem ten iron block. No tak ho nič. Ještě dál. Teďka jsem jeden na iron, když jsem ho zničil. Máš lepší meč než je iron? Nebo aspoň iron? Protože jde na nás iron mečem. Zadíme taktiku a zadíme ho. Je. On se asi otočil, nebo nevím. Tak a pojď sem. Na můj ostrov nikdo nepoleze. Má iron meč, jo? Jako takhle, mít může.
A už je zelený, jde na nás. Aha. Hej, já ti dám. Drž ho na chvilku, už tam běžím. Ty bloky ho držel sami, to... Jo, zabili jsme ho. No tak zelení jsou vypnutí. Já bych k ním postavil cestu, vlastně tam bude cesta. Byl to Green nebo Lima? Green? Ne, to byl Lima. Ne, green. Byl to Lima, když mi to tady napsalo. Máš to tam napsaný v chatu. Teď to bylo napsaný, byl likvidován. Ale postavil cestu green. To jsem postavil já právě, že? Aha. Tak jo, on šel od Lima, to potřebuji. Takže tady chybí bloky. Tu. Aha, on se bez bočka. Kdo? Co vlastně Green, že? Cesta klíma ještě dál. Jak těží most? Skoro. My máme ještě ani gold zprovozněný jako. Tak ho zprovozní. No, na to sbírám bloky. Tak ty tam myslák s tím ironovým mečem a jsme úplně vyplý. To neviděla, která bije. Nějaký brnění. Máš brnění? Já nemám nic, ale jsem na středu. Aha, tak to ti brnění ani nemá cenu dělat. Jsi ještě takový ten hlavní, a já jsem takový ten zadní. Já to kryju přinejlepším, když si na nás jdou. Ještě 4 dia. Tak mluv něco, ne? Není co? Jasně, vůbec není co, tak popisuj, co děláš. Stojím a stojím. No tak ten na tom nejsi sám. Já jdu za tebou. No tak už nemusíš, já jdu domů. No já jdu si tebe, že jo? Já už jsem se začal nudit, já jdu domů. Tak jdou Lima. Nechte mě! Utíkej, už běžím. Help! Ale se dia! Já se tady sekl, pomoct. Mám půl HP! Utíkat s půl HPčkem! Stále pomalu, ty musíš jít dom. Jaký tým jsme? Tady jsou velký bitky. Já mám půl srdíčka, ani přišlicí. My jsme purple, to znamená směr. Já jsem si jako fakt určitě ne. Už běžím. Půl HPčkem. Byli tam 3, tak máš štěstí. Kolik máš dia? 10. A, tak máš štěstí. Půl HPčkem přežívám zatím. Třeba 20 goldů, mám jenom 6. Mám 12, no. Já, máme vajíčko ještě, že jo? Tak já skočím dolů a se dohyluju. No, my máme. To bychom neměli. Jediná cesta, jak se tam dostat, je vrchem, ale to je blbost. Hej, jde sem. Jo, to už stačí. Pohodě, vyplej. Vidím v chatu. Jsem naskočil. Na ránu jsem to dal. Hacker, nahlásím. Dej mi 20 ironů, dělej. Mám 5 jenom. No, já chci 20, já nechci 5. Jsem už pod kabelem, snad já už je jdu. Já potřebuji někde si na zlato. Tak to se žeň, já ti věřím. Nebo si skoč na střed, tam je. Ok.
Já zaběhnu na střech a pak se nevrátím. Mám 4 diáky, to je špatné, aby to nosilo v sebe. Jdu na střed. Na střed nemůžu, to je bala. Nebude. Ne, ty logo, já dokážu jednoduchý parkour. Jo. Střed je zničený. Tam jsou černý. Ty zničil most? Já ne, černý. Jo, teďka, že tam půjdu přes střed. Já mám půl HP teďka. Takže já se stahuju. Jo, dobře oni. Lima, jo. Máme teďka 3 týmy kolem sebe úplně v pohodě. 1, 2, jo, 3. Teďka mě zbývá nejvíc hard věc, kterou znám. Dostat se k ním nějakým způsobem, nevím jakým. Dobře, já jsem to prošel. Já jsem napsal, pojďte pane, budeme, já jsem napsal si psát, můžete si hrát. Já jsem dost borec. Pojďte pane, budeme si psát. Budeme si psát? Jo, jsem dal, budeme si psát. Jak jde na nás? Ten Lima. Má ruku jenom, takže. Kde? U Green. No pojď dobíhej, mám taky ruku, jakože. No tady Pink, aha. V pohodě. Já se bavím, že ten Pink půjde na nás. Ale teďka jdu upgradeovat dia, mám 8 dia, že to mě nemůžu teďka zabít. Ok, já si udělám asi kameny, ne, kameny meč ne. Na dia potřebuji gold. Já si udělám kameny krumpy a furt chodím s kamenýma krumpama. My ale máme vytomněný irony, máme po sekundě. To stačí, ne? No to by možná. Pořádně po nás nejde jako někdo. Tak je to dobrý. To je podle mého odhadu. A ti nemůžu odhadovat nic, takže to znamená, že na nás jdou. Podle mého podle vědeckého a odborného hlediska očekáváme příchod za 2 dny. Dobře, první den, druhý den, nikdo nejde, špatně odhadnu. Za 3 dny reálného života. No tak si můžeš počkat. Aby TNT. Já pro někoho zničit pomocí TNTčka. Jde odpalovat cesty, jo, můžu? Ne, naše ne. Ne, samozřejmě, že naše cesty ne. Ale i třeba jistých ping bych mohl, ne? Ne, Lime bych mohl. Na Pink jdu já. Já jdu na Lime. Já zničím cestu na Lime radši. Cesta zničila. 3, 2, 1. Teď. 4 TNTčka položený vedle sebe. Já jsem byl skoro ovajčka, oni tam nic neměli položený. Jo, jsem u Lina a ty mají diamanty na level 3. Tak to je dobré, tak sbírej. Mám 12. Oni mají teďka úplně, skoro každý má to. Se mi nelíbí, oni mají všichni full iron a damage. My vlastně máme celou tu stranu tak jako pokrytou. Lima a takový. Lima green, červení a pak jsme my. Zde je docela dobře pokrytý. Tak Jeffrey zase na 10? Ale budeš spát to... Jasně. No jasně. A vyspal jsem se. To nevadí, to nebude se na klidně, ale...
Jaký jsme? Ani náhodou. Jsme purple. Už máme 3 ostrovy kolem sebe, to je v pohodě. A jenom najednou jsou diamanty na max. A to uhlí má úplně na druhé straně. Takže tak jemtička. Co do mě přišel s TNTčkama? Ještě 3 diamanty potřebuju. Na co? Díky klima pro diamanty. Nemám čas, já utočím. Už máme dia na max? Ne, ještě 20 potřebuju. Ještě 15, takhle. Mám blok, já toho nevím. Můžu postavit cestu. Já koupíme nějaký dynamiky a jdem na ně. Jsem si koupil jeden. Ty? Jeden mám. No, já 10. 2. To víš. Jsi taky pyrotechnik. Já to prostě položím, ale doufám, že to někoho vůbec odpálí. A to můj vlastně to. Ne. Oni Lima vůbec neměli zabezpečený vajíčko, takže... Já odsniperoval šmejt. Jsem skoro u těch, u Lima. Jsem u zelenej. A už jsem u Lima. Cestování je trošku na nic. Mohla by tady být perla. Já musím projít přes 3 ostrovy, než se dostanou k diamantům. To je docela šáhlý na hlavu, ale okej. Tady chvilku si počkal. A pak poběžím zpátky. Tam můžu běžet. Já běhám maraton. No tak běhej dál. Sakra, jsme se sekli. Ochni! Vozíme ty dia všude. Jakože u Lima máme na max, pak bych to udělal u red a pak u green. To je šmej, ten má nejlepší luk. A asi na nás půjde? Jo, vypadá to tak, jenže já to nestíhám. Ne on, ale oni. Oni jsou 3 a vy 2. 2, jak můžou být 3. On spadl, noob. Jeden spadl, ale jde semka druhý. Pomoc, Erik se zazdí. Erik být sráp. Já do něj jít rukou, já ho skoro zabít. Dělej, jdi do něj! Já mám půl HP. No co, jak jsem... Já 40 dia nemůžu jít. Ještě chvilku vydržet, jdu si dělat luk. Ten šmej, ten stavě do vzduchu. Jasně, zazděš se tady, já mě tady nech, že jo? A já musím jít nahoru. Ničili Black. Netrefí. Dělej! Ale tady, když přijdeš s lukem, tak je po něm. Aha, já se kopu nahoru. Dělej, přijdi s tím lukem! Běží. To bude, když přijdeš s lukem, tak je hnedka po něm, víš? Dělej, na vrchu. No ještě budej. Ještě budej. Erik ho zastavil, krásně jsme ho vyděsil. Tady máš 4 šípy. Já jsem myslel, že staví úplně na vajíčku vrchem, to jo. Jsi si cestne ty? On když víc cest, tak se dostat k vajíčku. Je to sráp. Utíká. Jste to zvládli. Víš co, abych se proti nám postavil, tak uteče. Sráp. A když jsme zhodili jeho kámoši. Nezhodil, jen spadl sám. Spadl sám, no. Je to sami, ne? Teď máme pořád diamanty na úroveň 2, musím na to diamanty utíkat. Tak utíkej, no.
Na středu nikdo není. Jdeš na špatnou stranu. Ty vole, co pinku úplně kde si... Někde. No. Proti nás jsou jenom pink a yellow. Proč se nepodvou pink a yellow a pak už jenom proti jednomu týmu bychom byli? Bylo lepší. Pak bychom byli proti sobě. Dělej, pojď semka s lukem. Takže Tady vidím pink. Teďka by se zadil úplně v pohodě, kdybyste tady byl, že? já No. už jsem tady. Tady machruje s tím lukem. A kdybys přišel ty a dal jsi mu. No. To je střílím. Tak pojď no na férovku. Srabe. Co to moje oba dva luky pomoct? Jo, zatil jsem dva. Teda jednoho, ne dva. Dobře, další 3. Pomoc. Pomoc. Mám půl HP. A už nesleduje, dobrý. Já dám Diana Max a pak se můžu začít zbrojit. Neber Diablos. Já potřebuju. Co meč? Kolik ti chybí? Po 4 diamanty, abyste měli úplně na max. Tak už to je. A běž pryč. Já si udělám nějaký šípy, chceš luk? Já luk nechci. Já si udělám meč a jdu na mě. Já mám 300 taky šípů, já si myslím, že si vystačí. Tady si musím dostat takovou dvojitou radši. Tak já jdu hlídat, já jdu chodit po ostrově, já jdu hlídat. Je tady pink. U nás? On se odpojil. A byl to pink, jo. Tak je to dobrý pink, už jenom jeden. Tak ho jdem vypnout. Já už jsem na půl cesty tam. Jak já jsem teďka u red. Já jsem teďka u pink. No, děláme to takticky, že jo? Ty půjdeš ne, já půjdu zezadu. Já jsem totiž tady jenom cestu, jak se dostat nahoru. Musíš postavit bloky. Já jsem teďka, zabijím ho. No, já to vidím. Když mi jde zničit nás. On nezabijí, už má málo HP určitě, tak tam hodí dorazí. Já mám prostě cestu. No tak dělej, ty vole. Můžu si přestřet, ale to je zničené. Spadl. Vidím, co si tam stavěl jelou na střed. Já zase běžím, na tom jsem celý obíhat, to není ono. Musím si dělat celý komplex, prostě tu mě víš, který bylo. Abych probíhal celý ostrov, jenom celý les. Nic proti, ale asi na nás půjdu jelou. A já jsem připravený s lukem. Jsi u nás? Já nejsem, já jsem u červených. Jenomže... Jsem si spletl ostrov. No, tady je náš. Už vidím, tady jen pojďte. Chci udělat tokeny. Co? Ne, ještě ne. Jelou jsou tady. No to, že pink už nejsou vůbec. Já potřebuji, ať mi někdo dá šípy nebo něco, ale bylo 400. Se dělám brnění a vracím se. Oni si stavili prostě sloup a já se tam nedostanu. Musím připnout zezadu, jinak já nemám šanci. Ok, zezadu říká, že... A šípa má asi, jo? No, jestli budeš mít luk, tak jo. Tak já jsem si udělal. Musíš to chvilku udržet.
No nevím jak dlouho, oni začínají stavit cestu vrch a mě došli šípí. Potřebuji ještě 2 diamanty. Už se rychle vrací. No tam jsou tady. Já se vracím. Já jdu zatím na jelo. Jsou tam oba? Jo, jsou tady oba. Tak jdu na ně. Já jsou naše vajíčka. Mám jít na ně? Má cenu se vracet? Jsem mrtvej. Takže se nemá cenu vracet. Takhle, jestli to chceš vidět takhle, tak já končím. Proč? Jsme mrtví. No já jdu teďka na ně, ale rychle. Já utíkám za tebou. Jelo, musíš rychle. No oni mají postavenou cestu. Tady končí. Já jsem tady na pohřbu. Když na mě dal pomoc. Tady skočil sám dolů. Když jsem byl na prkní, který nikam nevedlo. Ale jdu tě sledovat. Ty jsi už žlutej, že? Sám tvůj pohled. Pokladu se vracijou. Je tady. Tak pojď na férovku, jo? Aha, nemám v ruce meč. Teď pojď na férovku. Za ty jablíčko, enchantli. Já ji napíšu, tak ne. To nešlo. A já bych... Jak dlouho natáčíme? Nevím. Dejme tomu 2,5 hodinky. Dali jsem třeba Tour Force. Nedáme Bed Wars jednu hru třeba? Podíváme se na lodi. Je to co by bylo rychle. Dejme tomu Gold Rush. Lucky Wars, pojď. Já bych dal Ski Wars, ne? Nebo Lucky Já Wars. jsem na Lucky Wars. Dobře, jsem dal. Eriko šutíka do portálu. 3, 2, 1 jump. Já neskáču, já jsem se rozběhl. Já tě vidím, ty jsi popravicí. Máme tady prase a ještě někoho. No tak nejsem od tebe. Mám diamantový blok. To jsi velký kluk. Bedrock. A luk. Že nemám šípy. Já bych chtěl zase, kdyby se hodili perly ender. O, já mám jednu. Já mám šípy. Tak pojď sem, čuníku. Já mám vedle své prasátko. Pozor na zabíječku, jestli chceš. No to má psi. Nic bavíme. On se někde schoval. Vypustil své psy a... Ty máš luk? No? Tak já mám tak šipů. Dáš? Tak jestli tě najdu, kde seš? Už mám taky luk, takže. OK, tak nic. A můžu ti dát pustoku, jestli chceš. No, jestli to bude hodit, já mám teď žiju 2. Ty máš jen čert, nebo normální? Nemám. Já taky. Kde seš? Já mám vedle sebe jaký prase. A máš vedle sebe full diáka teďka, co zabíjí? Já teďka zabijím fuliák. Já jsem ten fuliák, víš? To jsem to od tebe. Ještě musíš zabít jednoho stroma, pak tam jsem já. Teďka, jak mám někoho zabít, když mám tak málo hápek. OK, já za tebou vyrážím. Tady nabídnu nějaký bloky ještě. Taková velká rvačka. Pomoc! On je zhodil. Tak koukám, že to je jenom na mě a na něm. On se na mě enderperlo a zabil mě. Tady jsem. On nic Aha. nemá. Já protože teď taky nic nemám. Jakože. Já bych šel na Ski Wars potom asi, ne? No dostal tam most. Dáme jednu hru a pak půjdu na Ski Wars. Tak počkej, já ještě dohrávám jako. A jestli chytnu nějakou tu, kde jsou ty pyramidy svatý, a teďka tak každý divákům, jak se zabíjí. Samozřejmě budu mít ender perly. Co když ne? Protože moje taktika... No to spáchám si ten vraždu. Protože moje taktika spočívá v tom,
že prostě tam jsou ty TNTčka, spolehám na Enderperly, že budu mít a jednoduše paluju ostrovy, jeden za druhým. A vyhrál jsem. Tak ne, teďka jsem vyhrál. Bojem. Já vyhrál na mapě Rainbow Island. Win. Čekám. Ok, tak jdeme na to Skybars. Který server? Já nevím, vyber ty. Já budu za to fajn. Aha, který asi, že jo, na jednom je 0, na druhém je plný. No tak budem tam vždy 0 lidí. No tak tam jdi. Čekám tu na těba. Jump. Ano, jsme spolu. Au, já se budu ve stromě. No to mám lagli. Už. To je ten nejhorší svět, který znám. A víš co? Já jsem v pohodě. No, já mám půlku koženého brnění a dřevěný meč. Já jsem umřel. Já taky skáču dolů. Ne, proč proti mě byl jenom jeden? Jo, protože já jsem jednoho sejmul. Pojď, čekám tady. 3, 2, 1, jump. Jste čtvrtý z 8. Já jsem třetí. Já jsem třetí. Oho. Snad budu mít Enderperly. Já to mám zalagovaný ten Skybars. Ok, na první Enderperly nejsou. Tady to se má najít. Už hraješ? No? Mě to vyhodilo? What? Mě to vyhodilo na lobby. Ok, já to rychle skonču ze všema. Já ti věřím. Tady má stejnou taktiku jako já. Skoncovat se všema. Tady tam TNTčka nemá. Je hajzl. On si je zničil ty TNT, že jo? Aby je nemusel. Protože on potřeboval snížit nějaký erik a bude ho chtít dopálit. Jak jsi No. mrtvej? Nebo jsem už 3. Ale já tě pořád vidím, že jsi tady, jakože. Já tě tam vidím stát na ostrově. A já vidím stát sám sebe, že stojím u portálu. A tu milion lidí. A teď milion je tak 6, 7. 3, 2, 1, Ela. Teď jsem 8 z 8. A já jsem první zjistý. Aha. A já už hraju? Já taky. Mám diameč, enderperlu a hodně dobrý věci. No, my hráme na věci teďka. 2, 5, 4, 3, 2. Jdeme ve 2, takže v pohodě, to bude hned. Nám se to spustili, když jsme byli jen 2. Pomoc, tady vedle mě je lučišník. Já skáču dolů. Neukončíme už to video? Teďka tady zabijím a dávám si to úplně na pána. Tak to končí. Oni vylepšili tu vzducholoď. Má podpalubí ta vzducholoď. OK, takže my se začneme pomaličku loučit. Ne, oni mě zadili. Přijď na vzducholoď. Dáme si poslední lístku. Čekaj, stůj. Ujďte, syrské 8, tady se prosím posaďte. Tady na záď. Tady. A já půjdu za kormidlo. A jdeme. Tak, a my, to už je asi konec, že? Já vidím, že stojíme na místě. No, teď stojíme, že se nejde to, ještě není plný. A pojďte zakončit tím, že skočíme do pavučí. Černo nemá. Takže se mějte, než my spadneme. No, může to počkat, až my spadneme. Zkus na ten kés skočit. Si věřím. Já tam jsem, já to mám. Je to v pohodě. Já jsem tady. Já tě chytnu, neboj se. Ty jsi mě nechytil. Tak, já dojdu za Honzem, nebo skočím. Tak a to už je asi konec. No, musím si rozloučit, že jo? Tak pojď na tu vzducholoď. Ne, teď jsem mě skočil dolů, jako. No, tak dojdi.
A ne, pojď nahoru, tady pod paluby, nemůžeme být tady, má lidi. Tady. Tady nahoru, pojď. Hop. Tady jsem. Hej, tady. Hej, tady jsem. Nerušit. To jak si laguje. A tady se rozloučíme? No jasně. Dobře, tak jdi. Já budu na druhé straně, ty budeš na téhle. Aha, jsem tak trošku spadl dolů. Už tam běžím. Tak, člověc. Jo, lidi. Takže ty seš tady. Jo, lidi. Takže Já tady stojím. Tady stojím. ty tam stojíš, já ne. Se mi nelíbí. A? Tak tam jdi, no. OK. Tak já tam jdu, no. Já jsem jdu. Ne, ty jsi zpátky, dělej. OK, takže tohle je konec. Já levituju ve vzduchu. Už ne. Takže to je konec. A... Ahoj příště, nashledanou, když vás nevidím. Ahoj.